dětem ukazovat jako příklad. Tak jdeme jenom prstám. A hav, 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 ještě. Hav, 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 a na pozor. Hav, hav. A teď kotička vezmeme takhle fousky a budeme a všichni si vezmou fousky a a teď malinký ptáček a píp, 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 ještě a píp, píp, a ještě vyletí več. Píp, píp, a napije se z kaluže. Píp, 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 a je na větvičce. Píp, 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 a ještě zahejbeme prstíčka zadky. No, výborně. Tak, teď si prohneme takhle ruce, aby se zahřály. Všichni mají teplý ruce? Výborně. A teď se zhora přiletělo pírko a my ho takhle sfoukneme. No. A ještě ze zhora přiletělo další pírko a my ho takhle sfoukneme. A přiletělo pírko a krásně sfoukneme a no, vy jste šikovné děti. A protože tady máme jaro a slyšíme ty ptáčky zpívat, tak my si dneska zapískáme jako ptáčci. Všechny děti zůstanou sedět. A paní učitelku bych poprosila, aby každému, ale všichni zůstaňte v klidu, dala takovou píšťalku. Protože lidi, když nemůžou pískat jako ptáčci, tak si vymysleli, že budou pískat na píšťalku. Klajdičku dohromady. Tak. A teď nevím, jestli by se to povedlo, že byste zmačkli první dírku a paleček. První dírku a paleček. A tady zmáčí to. Připravíme prstíčky a to se a zároveň auto jede s prstíkama pohladíme zem, takhle poškádlíme, pošimráme zem, všichni šimráme. Teď pošimráme sluníčko. Teďkom pošimráme tvářičky, všichni si pošimrají tvářičky. Dělají. Zatleskáme sluníčku. Pohladíme travičku. Zaklepeme na kamínky. Pozdravíme ptáčky. Máme krásná křidélka. Ještě další ptáček letí. Uděláme, to je těžký, dlouhý, no zkuste všichni. Uděláme dlouhý nos. Vytáhneme uši. Uděláme opičku. Polechtáme tvářičku. Poklepeme na kolínka. Taky máme svoje lítka. Písnička volá, jupi, hej!
Písnička volá, jupí, hej, s námi vždycky počítej. S námi vždycky počítej. No výborně, všichni úplně na jedničku. Tak teď, co to tady leží v trávě? Narodil se brouček právě. A jak leží, umíní si, že do nebe vyletí si. Letí vzhůru, ještě, srazila ho kapka deště. Letí vzhůru, ještě, srazila ho kapka deště. Co to tady leží v trávě? Narodil se brouček právě. A jak leží, umíní si, že do nebe vyletí si. Letí vzhůru a vysoko. Ještě, a srazila ho kapka deště. A zase vyletí flétničku, zahrajeme písničku. Písnička je krásná věc, na flétničku půjde přec. Tak ještě jednou pochováme flétničku. Pochováme flétničku pro tu naši písničku. Už je tady písnička, hraje hezky flétnička. Kdo má obal, tak si tu flétničku sám zkusí uložit. A jedničkové jsem koupila pro vás. Ale vy potřeba děti si to zatím vám to dát nemůžu. Takhle, ne, je tady jednak na šňůrku. Každá flétnička bude mít šňůrku a tam bude jméno. A musí se vždycky pak to dát dětem na krk a budeme na to pískat, protože to je tak akorát pro naše pusinky. A budeme se na tom ještě tak jako být, budeme si s tím na ty Velikonoce různě pištět každou říkanku a takhle. Je to, no dětičky, já to musím... Podíváme se, všem ukážu takovou píšťalku maličkou.